Tento pořad vám přináší filmový magazín Film Extra. Premiéry v kinech. V vašich aktivitách se to hodně pohlídá, zároveň se neví vůbec nic. Praha je moje teritorium. Jestli tady někdo bude klást podmínky, tak jsem to já. Radim Kravěc alias Káčko se vyznačuje vysokou inteligencí a talentem pro dokonalý podvod. Mrknutím oka okrádá stát o miliardy korun. Který myslíte, že je moje? Všechny. O kolik jsem bohatší? O 260 milionů. Díky kontaktům na politické scéně chystá Kravěc triumfální majstrštyk, ovládnutí Čepra, společnosti kontrolující veškeré zásoby pohonných hmot v republice. Když to vyjde, bude to obchod století. Teď nám bude zobat ruky. Koho to chceš namazat? 500 milionů. Káčka ale nečekaně zradí jeho pravá ruka, Albánec Dardan Cirkel, který spolupracuje s hospodářskou kriminálkou. Nebudu s tebou, rozvedu se! Co to mělo znamenat, jo? Pobereš pocitě, 280 mega. Nepolapitelný tunelář tak končí ve vazbě. Státu jsou zachráněny miliardy korun. Zatím. A je to to největší šmečko, který jsem v životě vymyslel. Ovládnout trh s pohonnými hmotami, to je velký soustro. Díky šikovným právnickým kličkám se ale dostává velmi rychle na svobodu, aby se změnil v nelítostného řezníka. Koupě. Nikdo ho nechtěl, kvůli protivných sousedům, tak jsem koupili sousedy. Nový český film. Nazem, hned nazem! Teď si vůl. Tati! No, dobrý. Na motivy knihy Jaroslava Kmenty, Padrino Krejčíř. Věřím v sílu demokracie, Coutani nemohl rozhodnout jinak. O podvodu za několik miliard. Česká kriminálka Jana Bachla. Gangster K. V kinech od 10. září. Since 1953, the government has been conducting a top secret mind control program to create super soldiers. These sleeper agents live among us, waiting to be activated. They could be your friend, your family, or the person you least expect. Mike, holič trávy s nezájmem o cokoliv, žije v malém ospalém městečku se svojí přítelkyní Phoebe. Jeho jedinou náplní dne je práce v marketu a obstarání kvalitního matroše. Nikdy by ho asi nenapadlo, že by mohl řešit mnohem závažnější věci, až tedy do jedné noci, kdy se u jeho auta objeví neznámí lidé. Mike záhy zjišťuje, že je spícím agentem, k jeho smůle ale agentem určeným k likvidaci. Agent Hal has been activated. He killed two operatives with a spoon. A spoon? What? Lock it down. We go in and we take him out. Všichni mu jdou po krku a Mikeovi nezbývá nic jiného, než v sobě najít kuráž a začít bojovat. Kind of amazing. Sir, acid Hal confirmed on site. Drone strike is a go. Moving into attack position. Good time trying to get Nur alive? Nuh-uh, Mike. Nur-er. Nakonec to nebude ani tak těžké. Všechny schopnosti z výcviku mu zůstaly. Horší to bude se vzpomínkami. Ty se mu totiž za tu dobu doslova vykouřily z hlavy. Akční komedie American Ultra. V kinech od 10. září. Let's get ready for bed. Can we just watch till the next commercial? Come on.
Do opuštěného venkovského domu se nastěhuje Courtney Collinsová se svými dvojčaty, devítiletými syny Dylanem a Zachem. Do you believe in evil? Something otherworldly? Yes. You don't stop evil. You can only protect yourself from it. Brzy ale zjistí, že nejsou mezi stěnami domu asi zas tak úplně sami. I have something to show you. There are references to Bagul across all cultures. Some believe that it fed. Na scénu krvavého příběhu se vrací stará promítačka, filmy, kamera a duše dětí zavražděné rodiny využité jako oběť něčemu či někomu. There are always three things in common. There's a murdered family, a house, and some form of offering. What does she say? It's coordinates to where? A farm where an entire family was murdered. Malý Dylan se mění, chová se stále záhadněji a zdá se být pod vlivem divných sil. It's the kids. He gets the kids. This one's mine. Je nějaká naděje zastavit blížící se krvavý rituál? Jsou opuštěný dům nebo nedaleký kostel dostatečnou ochranou? Nebo spíše pastí? Americký horor Sinister 2. V kinech od 10. září. Tu amore mio scappa. Cerca un posto lontano da tutti. Florencie, Itálie, rok 1348. Zatímco v toskánském městě řádí nelítostná černá smrt, skupina mladých lidí šlechtického původu se uchyluje do vily v nedalekých horách. Aby jim neradostný čas lépe utíkal, rozhodnou se, že si ho zkrátí vyprávěním. Jeden den, jeden zvolený král či královna, jeden příběh na vybrané téma. Z původní stovky povídek Boccacciova renesančního klenotu Decameron si Paolo a Vittorio Tavianiové zvolili pět plných fantazie, lásky, touhy a groteskních úkladů. Historické drama Úžasný Boccaccio. V kinech od 10. září. Tento pořad vám přinesl filmový magazín Film Extra.